dál. S kamarády jsme postavili ten největší stánek, kde jsme rozdávali naší limonádu úplně zadarmo. A dokonce můžeš jí mít i ty. Tak sleduj až do konce. Fizzy Drink je tady! Ochutnej unikátní Fizio limonádu s příchutí maliny, tropického ovoce a koly, s vitamíny a bez konzervantů. Navíc každá plechovka obsahuje QR kód, díky kterému můžeš po naskenování vyhrát opravdu zajímavé ceny. Tak neváhej a zaběhni do té nejbližší večerky, protože Fizzy Drink najdeš po celé republice. Tak jo lidi, momentálně už se nacházíme ve stánku a ten stánek nám trvalo postavit fakt dlouho. Stavili jsme to asi 2 týdny, museli jsme ho nabarvit a pořádně vytunit. Teď už vypadá fakt luxusně. Máme tady už miliardu fizzy drinků a myslím si, že můžeme začít rozdávat. Jo, vypadá to opravdu luxusně. Hlavně všechno je zadarmo. A jo lidi, pokud chcete taky vaši oblíbenou příchuť fizzy drinku, stačí zajít do nejbližší večerky a pokud ho tam ještě nemají, stačí ukázat fotku u pokladny a oni ho určitě doskladní. To je pravda. No, ale kde je Domča? No lidi, já se nacházím tady z boku našeho stánku, kde jsou tady ty důležitá pravidla. Pojďme si je přečíst. Tady je zákaz konzumace jiných nápojů, tady se pije jenom fizzy drink. Pak tu máme zákaz lezení po střeše stánku, protože by se nám ta střecha propadla, tam se lézt nesmí. A pak tu máme zákaz placení, vše je zdarma, což je fakt super, ale žádný zákazníky tu nemáme. Tak si je pojďme zavolat. Ale kdo tu je? Přijďte na fizzy drink! To je skvělý nápoj! Doufám, že někdo přijde. Lidi, zcela upřímně, postavit takhle obrovský stánek je můj splněný sen, protože vždycky, když jsem byl malý, tak jsem si v létě na zahradě postavil malý stánek s limonádou a prodával limonádu celý svojí návštěvě a díky tomu jsem si mohl vydělat i na svoji první kameru. Ale každopádně lidi, říkám si, že doufám, že jsme se vám tímhletím zdarma stánkem dobře odvděčili za 1 milion odběratelů. A ještě jednou bych vám chtěl moc poděkovat. A pokud byste chtěli další video třeba s tímhletím stánkem a postavíme ho někde jinde a třeba ještě větší, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 tisíc, tak běžte dolů a klikejte! Tak jak můžete vidět, vzal jsem si na hlavu tenhle stylový kovbojský klobouk a v každém mám fizzy drink, malinu a tropical. Mám to tady pěkně zmixovaný, takový super drink fizzy mixíček. No a v levé ruce už držím tady mobil, kde mám fizzydrink.cz, takže si tu stránku taky načtěte a můžete si tady zahrát takovou minihru. Je tady kocourek Borísek a startujeme, jedeme, musíme přidržet, hop hop hop. A jdeme, no schválně, kdo udělá to největší score, teď jsem chytil plechovku, tak mám nějakou výhodu, super, no rozhodně vyzkoušejte, a já se jdu na bumbat. Čau kluci, dneska jste první zákazníci, chtěli byste ochutnat naší limonádu, máme tady malinu, kolu a tropical. No jasně, a jaká chutná nejvíc? Všechny jsou nejlepší, můžete si vzít klidně všechny tři. Všechny jsou nejlepší? Tak já si dám ten tropical třeba. Tak jo, tak se ho můžeš vzít tamhle a můžete si ho vzít domů, je to dneska zdarma všechno. Zadarmo? Jo. Super. Tak se mějte. Děkujem. Není za co. Super lidi, už máme první dva zákazníky a pokračujeme. Dobrý den, chtěla byste ochutnat naše limonády. Co to tady máte dobrý? Máme tady limonádu malinu, kolu a tropical. Jo, tak můžu kolu? Ano, můžete klidně všechny tři, jestli chcete, dneska je všechno zdarma. Fakt? Tak ano, tak já vám dám všechny tři. To já to rozdám děvčatám důchodáků. A tady vám dám ještě tropical. To jste hodný. Lidi, hlavně nesmím zapomenout zmínit, že na každý plechovce, kterou jsme dneska rozdali a nebo kterou vy třeba koupíte, tak je QR kód, který když naskenujete a opíšete kód, který je dole, tak můžete něco vyhrát. Roztočí se vám taková animace a je tam plno cen. Je tam například iPhone 15, PlayStation 5, Xbox a nebo dovolená s náma v Dubaji, v tom největším akvaparku na světě. Takže budu vám držet palce a třeba pojedeme zrovna s váma. Lidi, chtělo by to víc zákazníků, takže pojďme do ulic a nalákáme všechny lidi do stánku. Haló lidi, všichni, kdo jste dneska tady, tak přijďte do našeho stánku, kde prodáváme ty nejlepší limonády na světě. S příchutí maliny, koly a tropiku. S vitamíny, bez konzervantů a se sníženým obsahem cukru. Tak doufám, že někdo přijde, ale vypadá to, že to zatím nefunguje. No, myslím si, že bude lepší, když si k sobě pozveme lidi přes můj Instagram. Takže natočil jsem storíčko, kterým jsem všechny pozval a snad za námi někdo přijde. Vypadá to, že Fizio reklama zabrala, protože momentálně je náš stánek plný! Wow, no lidi, myslím si, že tohle je fakt super, takže prodej může začít. No... zákazníků tady máme fakt hodně! Lidi, upřímně jsem rád, že na to...
Myslím, že je velmi důležité vzdělávat lidi o menopauze. Pořád můžete být atraktivní. Lidi, upřímně jsem rád, že na tuhle akci dorazilo tolik lidí a skvělý je, že všem fizi drink i chutná, ale je na čase ukázat něco, co jsme si taky připravili a to je náš maskot. Oh! Wow! Tenhle ten maskot fizi drinku vypadá úplně stejně jako tenhle kolovej drink. Oh, no, je to totiž fizi drink kola, ale maskot. No, myslím si, že by sis mohl s dětma trošku zatančit. Čau, Domino! Mám pomoct! Čau, ty si děláš srandu s Coppolou, jo? No, je totiž hrozně moc chutná. Jo, to je chutná, jo? No, tak to si myslím, že bychom měli udělat velký test a zeptáme se lidí, co jim chutná víc, jestli Coppola nebo fizzy drink. To je skvělý nápad! Udělali jsme rychlý test u 6 zákazníků a 5 z nich hlasovalo pro fizzy drink, ale posoudit to můžete i sami a svůj názor napište do komentářů. Tak jo, lidi, a teďkon přišlo na řadu kolo štěstí, kde se naši nezákazníci můžou vytočit až 10 000 korun na fizzy shop, což je fakt paráda, už tady máme řadu, takže můžete postupně chodit. Tak jo, tak. Začínáme první. Můžeš jít jako první, tak, a můžeš si zatočit. Dobrý, tak. Další na zadu. Další, tak, toč. No, co to bude? Tak, točí se to docela dlouho a je to kola. Tak, můžeš jít další rovnou na zadu, ať to odsejpá. Tak, a to je zase kola. No lidi, jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat, než padne ta poukázka. Doufám, že to nebude tak rychlý. Co tam padlo? Skoro! A je to tropiko. Tak rovnou další. Ať chutná. Tak, zatoč si. Já si myslím, že dnešní akce už je na konci, protože, jak si můžete všimnout, tak začíná se nám docela stmívat a moc jsme nemysleli na teplo. V tomhle stánku by nám v noci byla asi pěkná zima.